herní novinky obrazem, fotky ze zákulisí a instastory s tím, co zrovna v redakci děláme. Na Instagramu jsme jako indian.tv.cz. Jeden z důvodů, proč miluju informační technologie a proč jsem se do tohoto odvětví vlastně původně dostal, byla možnost sledovat neustále se rozvíjící a vyvíjející se trh s novinkami, které ostatní kolem mě totálně ignorovali. Radoval jsem se před lety nad upgradem na 32 MB RAM, což byl v roce 1999 ekvivalent dnešních 32 GB. Existovalo najednou tolik možností, co s tím udělat, třeba spustit první The Sims. Rollcaster Tycoon, načetli jste pátou mapu, anebo jste dokonce mohli hrát Atomic Bombermana bez sekání. Radoval jsem se znovu při 256 MB, abych si mohl zahrát Quake 3 arénu na nejvyšší detaily. A radoval jsem se zas a znova, když jsem měl 1024 MB, 2048 MB a poté rovnou 8 GB a tak dále. A přesto najdete dneska lidi, kteří budou brečet, že jim 64 GB RAM nestačí. A proto má třeba nové strůhadlo od Apple možnost přidat až 1,45 TB RAM. To by se obzvlášť hodilo, když nad tím přemýšlím pro ty, co používají Chrome. Vtipky stranou, já vím, co vás zajímá. Kolik RAM ve skutečnosti při sestavě vašeho počítače dneska vůbec potřebujete? Jaký druh a jaký takt si vybrat, aby hry fungovaly dobře? A hlavně, musí vás zajímat i takový údaj jako časování? Díky czc.cz a HyperX to dneska můžeme zjistit společně, protože jsme dostali na ukázku ramky, které se k tomuto tématu perfektně hodí. HyperX Predator DDR4 se svou 4000 266 MHz frekvencí totiž drží momentální světový rekord přetaktování. Takže jsou to celkem prověřené ramky a taky sponzorují dnešní video, za což děkujeme. Tak co, pustíme se do toho. Nejdřív základ, OK? Operační paměť slouží v počítači jako takový virtuální sklad, kam si počítač může uložit jakékoliv informace a následně je odtamtud extrémně rychle vyvolat. Čipy používané na operační paměť se liší od pevných disků nebo SSDček tím, že jsou nebezpečné pro úschovu dat na delší dobu. Jakmile ztratí napětí, data jsou fuč. Díky tomu ale dokáží být extrémně rychlé. Existují pokusy zrychlit pevné disky na úroveň ramky, ale zjistilo se, že kompaktní vrtulník není úplně bezpečné řešení. A nebo spíš, že je to zkrátka příliš zbytečně náročné. Nejblíže je tomu Intel, který vytvořil Optane Memory, což je cache, mezipaměť, která vám celkem úspěšně umí udělat takový můstek mezi ramkou a klasickým pevným diskem a zrychlit ho na úroveň nebo blíže k úrovni rychlostem SSDček. Čím lepší a větší RAM máte, tím více si můžete dovolit mít spuštěných programů a díky tomu jsou aplikace daleko rychlejší, responzivnější. Je jasné, že Solitaire vám nevezme tolik RAM jako třeba Excel, kde otevřete databázi se 100 000 záznamy. Větší a rychlejší RAM je praktická pro načítání her nebo pro rychlejší reakce operačního systému. Zároveň je rychlost a kvalita každého modulu dána svými parametry. Jejich voltáží, pak frekvencí, propustností, časováním, kontrolou a opravou chyb a samozřejmě velikostí. Ne všechny zmíněné parametry musíte po každé řešit, to znamená odpusťte mi, že nepůjdeme teď do zarytých detailů elektřiny nebo ECC modulů, to si zase necháme na jindy a není to obecně pro výběr běžného PC důležité. To spíš zajímavější je frekvence. Ta se totiž běžně udává dvojnásobná, než by správně měla na krabičce být. Pokud vidíte tedy moduly, které tady mám já, DDR4 s frekvencí 4266 MHz, ve skutečnosti je jejich frekvence 2133 MHz. Jak to? Já vím, že většina z vás to bude vědět, ale nechte mi to stejně říct. DDR znamená Double Data Rate. Modul tak používá techniku, při které dochází k přenosu dat každého půl cyklu, respektive na jeho začátku a na konci cyklu. Nelámejte si hlavu s tím, proč to všude marketéři na ramkách píšou jako dvojnásobnou hodnotu. Je to sice trochu zavádějící, ale vlastně není, protože ramka takové frekvence jakoby dosáhne. Vy nic nepoznáte a vyšší čísla se líp prodávají, ne? Jak tedy poznat dobrou RAM, kterou si kupujete? Je to barva, je to možnost RGB, nebo jestli se dá zlomit jednoduše, nebo čím to je? Jak si to ověřit? A stojí to vůbec za to si to ověřovat? Hele, wow, jo? Moc otázek, všechno po pořadě. Řekneme si, že si vyberete dnešní testované ramky, tedy 4266 MHz frekvence, časování mají CL19. Jo, já mám ještě neřekl, co znamená časování. Dobře. S časováním souvisí propustnost.
ta vám zaručuje, kolik dat může v jednu chvíli RAMka přenést za sekundu. Jeden RAM modul má bitovou šířku 8 bajtů. Pomocí jednoduchého triku si můžete vypočítat, že propustnost paměti tedy bude 2133 MHz krát 2, protože máte 4266 MHz, a krát 8 bajtů, což znamená propustnost 34,1 GB za sekundu. Neřešte, že si nedokážete představit, jak velký objem dat to ve skutečnosti je. Budeme jenom porovnávat čísla. Takže, jak s tím souvisí latence? Můžete mít moduly, které mají stejnou frekvenci, jako jsme teď počítali, stejnou velikost 8 GB, 16 GB, ale rozdílnou latenci. CAS latence určuje, kolik cyklů trvá RAMce odeslat data, ale zrovna tak, protože jde o cykly. Jde vám o nejlepší poměr mezi frekvencí a latencí, ne vždy jen o nejlepší frekvenci nebo nejlepší časování. A jak nejlépe tohle změřit, než přeci v nanosekundách? Žádnej potlesk, nic, opravdu? Člověk se tady snaží a nanosekundy jsou sakra hustý. A výpočet je sakra jednoduchý. 1 děleno frekvence krát kupované CL. V mém případě tedy 1 lomeno 2133 MHz krát 19. 19 je časování těchto ramek. To tvoří přístupovou dobu, já vím, že už to máte spočítaný, 8,9 nanosekund. Ha, to je fičák. Pojďme si to pro zajímavost porovnat třeba s jiným případem. Co takové ramky za nějakou dobrou cenu? S frekvencí 2933 a vypsanou latencí CL17. Propustnost je 2933 x 8 bajtů a to je samozřejmě 23,4 GB za sekundu. A latence 11,5 nanosekund. Dejte tyhle ramky vedle sebe a najednou vidíte procentuální zhoršení výkonu operační paměti prakticky o 29%. Otázka teď zní, poznáte to v praxi vůbec? V minulém hardwareovém videu, kde jsem sestavoval nový počítač, se do mě pár uživatelů v komentářích tak nějak pustilo s tím, že jsem problematiku ramek hodil lehce za hlavu. Hlavně protože jsem říkal, že ať už si vyberete jakýkoliv modul, rychlost načítání her se výrazně nemůže změnit. Protože se teď bavíme vyloženě o ramkách, tak bych chtěl dodat, že není úplně jedno, kterou ramku si vyberete. Vždycky je důležité se rozhodovat nejen podle ceny, nejen podle recenzí, nejen podle kvality, ale i podle testů, i podle výsledků a zkušeností dalších uživatelů. O tom obecně hardwareový svět je. Zároveň se hodí tedy vybírat ramky podle toho, zda je budete chtít zapojit k sobě do takzvaného dual nebo quad channelu. Představte si, že máte jeden modul z 16 GB a s úplně ale stejnou latencí a frekvencí, jako kdybyste měli dva 8-gigové moduly, dohromady mají taky 16 giga. Proč ty použít jen ten jeden? No, protože nechci dělat chytrýho, ale při zapojení do dual channelu, tedy dvojího kanálu, dostanete... Já vím, už to typujete, dvojnásobnou bitovou šířku, dvojnásobnou propustnost, 8 bajtů, ale krát 2. Takže najednou máte v dispozici 16 bajtů. A protože moduly fungují jako jeden synchronizovaně v dual channelu, tak se propustnost stává dvojnásobnou. S těmito ramkami by to najednou tedy bylo. Při 16 giga, 34 propustnost je gigabajtů za sekundu, krát 2 je 68 gigabajtů za sekundu, oproti 34 gigabajtů za sekundu, když použijete jenom jeden modul. Tak to dává přeci smysl. Existuje samozřejmě i quad channel a ten nabízí ještě lepší propustnost. Nutno opět říct, že pro většinu z vás není quad channel absolutně k ničemu. Částečně i pro nás. Hodí se hlavně pro práci s velkými soubory, například v našem studiu se využívá quad channel na dvou počítačích, ale to kvůli 4K videu a archivaci. Neděláme ale žádné výpočetní operace, myslím tím nějaké doktorské nebo velké algoritmy. Takže pokud neprahnete po takovém výkonu dual channel, vám bude bohatě stačit obzvlášť na hraní. Vážně. A tím se dostáváme zpět k dnešním testovaným HyperX Predator s frekvencí 4266. Tak vysoká frekvence a odpovídající časování samozřejmě znatelné v testech je. My jsme testovali kit dvou ramek o velikosti 8 GB, ale dostupné jsou samozřejmě i kity až o celkové velikosti 128 GB. Ramky jsme zkoušeli testovat oproti všem, které máme ve studiu, samozřejmě o velikosti 16 GB RAM, bez přetaktování. Jakmile se dostanete frekvencí u ramky tak vysoko, tak to zároveň bude něco stát, a teď nemyslím vlastně jenom peníze. Testované HyperX se dokázaly zahřát až na 65 stupňů Celsia, bez přetaktování. Se zapnutým profilem XMP se teplota dostala na 82 stupňů Celsia při plném vytížení. Mnohdy se řeší, jak moc jsou potřebné vlastně na ramkách tzv. Heat spreadery. Ty mají za úkol právě odvést teplo pryč, ale zároveň tvoří designový prvek, vypadají hezky. Samozřejmě existují i RGB varianty pro fajnšmekry. Ty ale to teplo tak nějak asi přidávají. Sakra to zní.
To zní vlastně docela hrozně, dělejme, že jsem to neřekl, jo? Prosím. Takže ještě jednou, pokud si nevíte rady, jaké ramky si vybrat, pamatujte vždy na to, že hlavně nekupujte něco, co nepotřebujete. Od určité chvíle vám více ramky nedá žádný lepší výkon, pokud ho nedokážete využít. Zároveň jde o jednu z nejlehčej upgradeovatelných částí počítače. Jejich instalace je jednoduchá, vezmete, zaklapnete, máte. Vždy hledáte co největší frekvenci s co nejmenším časováním, ideálně prodávané jako balíček určitých velikostí. Nevyplácí se navíc kombinovat různé druhy ramek mezi sebou. Když budou vaše vysněné ramky moc drahé, tak začněte ubírat. Hledejte většinou vyšší časování. Pokud především hrajete hry a nemůžete se okamžitě rozhodnout a nevíte, jakou ramku si vybrat, mrkněte na odkaz v popisku, kde najdete náš seznam zajímavých modelů, třeba i jako je HyperX Predator. Klidně ale do komentářů napište, jaké moduly se nejvíce líbí vám a s jakými máte nejlepší zkušenosti, nebo které byste doporučili ostatním. Díky moc za sledování, ahoj u dalšího videa.